Krásný den, já se jmenuji Lucie Krausová, jsem ekonomka a účetní a poprosila jsem Anetu Včelouchovou, která je také účetní, ale zároveň je absolventkou mého kurzu Staňte se finanční ředitelkou svého podnikání. A poprosila jsem ji, aby vám řekla, proč se do kurzu přihlásila, i když je z profese, a co jí na kurzu přišlo dobrý a jak jí to pomohlo. Ahoj, jmenuji se Aneta a jsem účetní. Možná se někdo z vás ptá, proč zrovna já jsem v tomhle kurzu. No, jsem v kurzu proto, že jsem zvyklá pečovat, starat se o své klienty a na svůj biznis a své čísla nemám tolik prostoru a času. Proto jsem se rozhodla investovat penízky do tohoto kurzu, abych našla čas i sama na sebe. A to se povedlo. Kurz je nadupaný informacemi, tabulkami. Samozřejmě tabulky jsou velmi jednoduché a praktické a já 95% si troufám říct, že využívám, protože se nejenom ohlížím za sebou, co jsem za co utratila, kolik jsem vydělala, ale taky se koukám dopředu a plánuju, co bych ještě mohla a měla. Doporučuji kurz pro všechny, kteří by si rádi udělali pořádek ve svém podnikání, protože ty témata jsou opravdu rozsáhlé a každý z vás, i když řeší určitou oblast, tak se může kdykoliv těm ostatním vrátit. Když zhodnotím a kouknu se, tak musím říct, že ve svém podnikání jsem dokázala aktuálně pomocí kurzu docelit pravidelnosti, to znamená, své tabulky pravidelně aktualizují a poctivě si vlastně všechno vyplňují a ty čísla se samozřejmě během těch měsíců jeví úplně jinak, jak když jsem to měla někde na hromádce a řešila jsem to jednou za rok. Dokonce hodně, když se kouknu na ty tabulky, tak dokážu říct, v čem mě letí peníze a naopak do čeho bych měla investovat do svého podnikání a tohle je pro mě to gro. To znamená, kouknu a vidím. Předtím jsem opravdu měla uceleně vše na jedné hromadě a tam jsem fakt viděla jenom maximálně guláš. Co se týče obsahu kurzu, tak každý z vás, jak jsem řekla, si najde opravdu tu svoji oblast a já musím říct, že se vždycky chytnu určité oblasti a za měsíc, za dva samozřejmě mám potřebu se kouknout na druhou oblast a hezky všechno krásně navazuje. Pokud bych mohla doporučit, tak jestli se chcete věnovat svému biznisu naplno a chcete mít čísla pod dohledem, tak zkuste tenhle kurz, protože po práci několika těch měsíců uvidíte výsledky. Já sama, pokud Lucka svolí a bude další část kurzu finanční ředitelek, tak se ráda budu účastnit, protože tím, že Lucka dělá podporu v kurzu, tak pokud potřebuji něco dořešit a potřebuji se doptat, tak automaticky ta podpora tam je a reaguje obratem. A taky hlavně mě to motivuje k tomu, že jdu souběhem. To znamená, že opravdu jdu tou cestičkou a vím, že prostě musím. A ta morálka a ta perspektiva toho podnikání je úplně někde jinde. Takže moc děkuju, že jsem mohla být součástí a doufám, že se ještě nadále s někým uvidím. Mějte se krásně. Jestli vás o kurzu zajímá víc podrobností, podívejte se na stránky luciekrausová.cz/kurz2022, kde se všechno dočtete. Díky a ahoj!